Sledujete reportáž televize Film Pro. Zpravodajství z vašeho regionu. S rozmoklou tratí se museli popasovat závodníci Rally Quad Biřkov. Ani ti nejmenší čtyřkolkáři se nezalekli velkého bahna. Na dráze v Biřkově se odjel poslední závod letošního ročníku. Trať je dneska po vydatním noční dešti krásně vahnitá, krásně rozbitá. Už zaváděcích jízdech bohužel odstoupila velká favoritka dámského poháru, Simča Chaloupková, která nasála do motoru vodu a zadřela motor, tím pádem pro ní dnešní závod skončil. Je to díky trati, doufám, že nikomu se nic nestane, že to všichni ve zdraví a ve štěstí přežijeme a děkuji pořadatelům, že jsou tady s náma tady v tom vlastně dnešním náročném počasí. Stejně jako při každém závodu, ani tentokrát nechyběl slavnostní start. Lukáš Rozborka! Vítězem třídy zatím je Lukáš Matka. Luky, jak se ti jezdí? Dobře. Všechno v pohodě? Jo. Druhý závodník ve startovní třídě N5 je Jarda Šlehobr. Jarouši, budeš se snažit dneska vyhrát, nebo jezdí se ti líp na blátě? Jezdí se mi líp na blátě. Tobě na záda ale dejchá třetí v pořadí Filip Staněk. Filipe, slyšel jsi to všechno, kluci neví, takže co budeš dělat ty dneska? Nevím. A další čtvrtý ve třídě N5 je Kuba Lacko. Kubo, čau. Čau. Kubo, jak to vidíš ty? Všichni neví a ty budeš dělat co? Budu vědět. Tak co budeš vědět? Musím zamakat. Ale nezapomeňte na tu pátou křehkou dívku, Šlehoberovou Kateřinu. Ahoj, Káťo. Ahoj. Káťo, slyšela jsi to, kluci, všechno neví. Akorát, Kuba, budu makat. Co ty? Taky budu makat. A dále ještě, prosím vás, proč nám tady vyrostla vesnička Kačera? Jsou to všichni kamarádi Davida Kačera a je to závodník, který k nám jezdí až od Liberce a jeho kolegové taky podobně ze stejné dálky. A dále jsou to velký nadšenci a fandové čtyřkolek, který dělají ještě závod jeden, podobný závod našemu, dělají závod Zlatý píst v Sedleci, jestli jsem to řekl dobře. A proto vesnička Kačerov. Biřkov se nesl ve znamení šestek, protože pro 60 závodníků bylo připraveno 6 rychlostních zkoušek. Jedeme zde šestý závod, Česká podnikatelská pojišťovna. Pak nás čeká ještě 26. října slavnostní vyhlášení v kulturním domě v Hostičkách, kde všechny závodníci dostanou pohár za umístění za celou sezonu. A potom tady v tom areálu pojedeme ještě silvestrovský závod, na který vás taky zvu. Zpravodajství od Plzně jihu až po Šumavu. Televize bez bulváru, politiky a násilí. Já vravím iba to, že všetci kradnou, len já čerpám. To je hrozný, co, ale prostě takhle to je. Živé vysílání televize Film Pro naleznete i na internetu. Stačí napsat www.filmpro.cz, klikněte na položku vysílání, vyberte si jednu z možností a již se díváte. Vaše televize Film Pro. Mějte se hezky, Páček Sledáček.